Ahoj, dneska jsem si pro vás připravila takové speciální a netradiční video, teda alespoň z mého soudku. Dneska vám ukážu svoji kolekci legín a rajtek a taky vám povím, jak jsem k ním přišla. A teď mi právě došlo, že tady nemám všechny, takže vteřinku. Už je mám všechny, ale začneme asi těma na léto, protože to je teď aktuálnější. Tohle je zima. Tak tyhle ty byly ve stavu používání, takže jsem je vyndala z prádla, abych vám je ukázala. Nejsou nějak moc špinavý, ale povím vám, jak jsem k ním přišla. Takže můj manžel je Kanaďan a my jezdíme do Kanady. Já mám v Kanadě takový turismus a to je jezdit po koňských obchodech a ještě tam mají jeden skvělý takový koňský second hand, který úplně miluju. Takže tyhle ty legíny nejsou ze second handu, ty jsou z obchodu. Jenže nějakou dobu jsem měla problém je nosit, protože mi přišly strašně jako viditelný skrz naskrz, takže jsem jako si říkala, tak možná na nějaký závody, nevím, jo, neměla jsem z nich úplně dobrý pocit, je to jako když si vezmete bílý rajtky na závody a všechno je prostě vidět. Takže nějakou dobu mi trvalo, než jsem tohle ten blok odstranila, jinak to jsou legíny, které jsou od značky Keritz, což je americká značka si myslím, ale nebudu hád, jo, je to určitě někde tam z toho kontinentu. Legíny jsou strašně super, mají taky takovouhle nášivku, abyste se neodírali, když jezdíte. Není to jako vysloveně nějaká tvrdá kůže, je to velmi příjemný, jako ty rajtky sami o sobě. Tady ta značka, jako wow, úplná bomba. Když už jsme tady u té značky, tak já vám ještě povím story, protože tady k těm legínám jsme kupovali ještě rajtky od této značky a ukážu vám je. Tady ty rajtky si určitě pamatujete, když jsem dělala recenzi na svůj modrý pet. Tehda byly úplně nový. Dneska už jsou na tom hůř. Prodělali se mnou dost traumatizující akci, kdy mě přeběhl kůň a já jsem povorala pole, takže moje kolena bohužel byly odřený strašně moc, tudíž i tyhle ty rajtky to odnesly, takže i přes tohle jsem je furt nosila, i když jsem vypadala jak homeless, i když lidi říkali, hej, co to máš s těma rajtkama, já říkám, a ty rajtky byly úplně nový, já jsem s nima prostě jenom vyrila zem. A zase mají příjemnou koženou nášivku. Ani nevím, jestli to je jako úplně kožený, nejsem žádný jako velký odborník, ale strašně příjemný materiál. Tady mi to taky prasklo, ono se to vytahalo. Co je na těchto těch rajtkách úžasný, když začne být zima, tak jsou teplý. A jsou to rajtky, které bych nedala z ruky. Naprosto úžasný. No a pár let jsme v Kanadě nebyli, nějak to nevycházelo. Ale pak jsem jela znova a tyhle ty rajtky ušly ne z obchodu, ale ze second handu. Vyzkoušela jsem si spoustu modelů, i tady od té značky, celokožený sedy, nevím co všechno, ale zase vyhrály úplně ty stejné rajtky. Úplně totožný, to trují ruky. Ale pak jsem narazila ještě na tyhle. Trošku větší velikost s protiskluzem, žádný nášivky, nejpříjemnější kalhoty pod sluncem, prostě nosila jsem je celou zimu snad furt. Jak jsou trošku větší, tak to je jak když jste v peřince, jo. Takže sice jsem chtěla říct léto, ale skončila jsem u zimy. Nejlepší značka jako se zimním oblečením. Nedala bych jako z ruky, ještě má tady kapsičku. Ta kapsička není dobrá na ten mobil. Ona je taková, on ten mobil tam dáte a cítíte ho, to je jenom takováhle jako, je to taková jenom síťka a je to hrozně jako nepříjemný. Pak ty druhý kalhoty, ty mají mnohem lepší kapsičku. A ta je tady jako u většiny legín a to je mnohem lepší.
Ale ta síťka je fakt nepraktická, hrozně se to tam mlátí, když jezdím, takže moc na mobil. A když už jsme o té zimní výbavě, tak mám ještě tyhle kalhoty. Já je moc nenosím, protože tady nejsou zimy, jo, a zase jsou z Kanady. Jsou od značky Tempo, netuším, jaká to je, jako odkud to pochází. A je to prostě takový návlek, který si nasadíte, nebo přes něco si to dáte, nebo jenom asi. No, jako prostě takový termokalhoty, jak na liže. Moc jsem je neměla, jsem tam jak sněhulák, ale určitě skvělá věc. Já nosím spíš tamty a -40 tady jako v Kanadě nebyly, takže jsem neměla potřebu je nosit. Ale párkrát jsem je měla samozřejmě, dokonce v jednom kdysi dávném videu. Tak a teď tady máme ještě jedny rajtky, které já osobně nemám moc ráda. Fakt ne. A přesně vám řeknu, oni už jsou i jiný modely, ale přesně vám řeknu, co mi vadí, je tady ten model, který já jsem ještě dostala. Má nízký pas a je mi trošku větší. A jakož jsem je dostala, tak mi úplně nesedějí tip-top, což jsou rajtky proti dešti z Decathlonu. A mě z toho hrozně leze zadek a padají mi dolů. Takže jasně, pásek je taky alternativa. Další věc je, že tyhle rajtky byly nevymakaný a když prší, tak tady ty proti odřeninám namoknou a normálně jste mokrý tam. Jo, to prostě skrz naskrz jste mokrý, takže jako jo, fajn, tady tě to ochrání, ale tady máš úplnou louži. Nevím, ostatní lidi už měli nějaký jiný model, asi po mně, asi už to vylepšili, ale můj model bohužel nic moc. A ještě další věc je, že jsou spíš jako na zimu, protože v nich je hrozný teplo. Jo, tam je normálně jako už takový fleece, takže už je to jako na teplejší období. A teď se pomalu vrháme k letnějším modelům. Tady to jsou moje oblíbené rajtky, ty jsme koupili v Norsku, myslím. Ano, je se to trošku motá, protože ona je to švédská značka, ale koupili jsme je v Norsku. Zase, můj turismus, vlezli jsme do obchodu, že jo, samozřejmě viděla jsem rajtky, už se blížil podzim a já jsem neměla moc už dobrých rajtek, moje už byly takový nic moc, takže jsme zakoupili tyhle rajtky, jsou strašně příjemný, jsou takový legíny, natahovací, mají tady, že to zase do sebe zapínáček, jo, zipík, ty moje tam ty neměly, to jsou jenom natahovací legíny, strašně příjemný, žádný těžký obstrukce a tyhle ty mají normální kapsy, takže jenom maximálně na klíčky, na mobil, tam jako kapsa není, ale tady je lehký gripík, nic velkýho, ale neodírá mě to, je to fajn. Jo, super rajtky za mě, fakt úplně výborný. No, teď tady máme moje závodní rajtky, které už jsem na sobě dlouho neměla, občas jsem měla jako časy, že už jsem se do nich třeba i nevešla, ale jedny už jsem vyhodila, to jsem měla svoje první, to byl celokožený set a už mi fakt jako nešel zapnout pas. Tady ty jsou taky celokožený, to je Piqueur, to je kvalitní značka, ale osobně už bych si rajtky úplně s celokoženým sedem nekoupila, dřív to byl hit, ale teď už jako úplně mě to nebere. No, to je taková klasika. Další věc, dřív se dělali, nebo ještě se asi dělají tady tyhle ty suchý zipy. No tak ty už jsou úplně mrtví. Ty už to mají úplně za sebou, ty už jako vůbec nelepí. A pak vás to akorát dře v botech, že jo? Takže jako kvůli tomuhle vyměňovat celý rajtky. Ale to já už je mám fakt dlouho, jakože možná 15 let, takže jako dobrý zase. Pak jsme kdysi dávno koupili tyhle rajtky. No, měla jsem je párkrát na sobě, možná tak jednou a praskly jako na zadku. No prostě tady někde praskly, takže jsem se bála nosit, protože jsem měla díru na zadku. Teď už to jako neřeším, prostě si je občas beru, protože někoho moc nepotkávám třeba, tak si je vemu a neřeším to prostě čertovém. Jo, dřív jsem byla taková přecitlivá na tyhle věci. A další věc je, jsou takový jako legíno rajtky, protiskus, jako jsou příjemný, zase jsou trošku teplejší a mají lehce nižší pas. Já mám radši jako vyšší pas.
preference každého. Já strašně nemám ráda, až mi leze zadek z toho. Jeden z mých jako posledních kupů byly neodolatelný legíny v Decathlonu, který jsem prostě musela mít, protože moje legíny, co jsem nosila, byly už tak vyžužlaný, že už jste viděli skrz naskrz. Jsem si říkala, to už nemůžu nosit, prostě to už mi je vidět taky všechno. Já jsem je měla tak ráda, že byly tak vyžužlaný, že už to bylo fakt jako ostudný. A navíc, když jsem jezdila nějaký koně a měla třeba nějaký vyšší chody, tak se mi úplně žužlala ta hmota tam pod kolenem a byla jsem pak sedřená, že to nebylo jako hezký, protože jak už byly úplně vytahaný a všude se to, tak to nebylo dobrý. No, takže zpátky tady k těm legínám. No, tady ty legíny jsou fajn, ale jsou strašně kluský. Jako úplně, já jsem si s nima sedla a já klouzala všema směrama. Já si říkám, ty prďo, co s tímhle budu dělat? To ještě před nima jsem měla nápad, že si koupím obyčejný takovýhle legíny z Decathlonu. To jsem udělala. Vzhledem tomu, že byly docela teplý, tak jsem je jako moc nenosila a nakonec teda vznikl nákup tady těch. A tyhle legíny při mý první jízdě mě nepodržely, protože jsem jela na pedu, kocík se leknul a já jsem jenom jako sklouzla. No teda on se leknul o 360 stupňů, ale prostě jsem sklouzla a neudržely mě. Mají jako tady protisklus, většina legín bohužel má tady šev, jak se normálně jako šijou. A právě u těch jezdeckých to tak není. A tady mám zase jako ochranku, no. Jako nosila jsem je dlouho, jsou fajn, jako není to žádný jako úžasný kousek, protože teďkon, jak už je nosím další dobu, ono to teď není vidět, ale na videích bylo vidět, že prostě mám bílý vytahaný kolena, jo. A asi jak to, se to vytahává, tak už to začíná mít zase skrz na skrz vidět, takže mám bílý kolena, nevypadá to dobře, ne že by řešila, jak vypadám, to není jako úplně můj styl, ale musím říct, že na tom videu to vypadalo už pak jako divně. Takže tohle jsou legíny z Decathlonu, vnitřek, vnějšek, je to klusčí. Za mě jako nejklusčí materiál, co jsem kdy měla. No, a teď se dostáváme ke konci, protože já těch rajtek moc nemám na tu zimu, jich mám fakt víc. Teď už možná budem trošku vyvážený, ale na zimu jsem jich měla víc, protože jak jsme je koupili v Kanadě, protože jsem je chtěla mít, kdyby jsme tam zase dlouho nejeli, tak jsem je chtěla mít trošku jako víc ze second handu. No a teď přišla taková spolupráce s jednou značkou, na kterou jsem strašně dlouho koukala. Fakt strašně dlouho a říkala jsem si, tyjo, mně se to docela líbí, jako že bych možná si ty rajtky i koupila od nich, ale já osobně oblečení moc nenakupuju. Já prostě nosím, co mám, musela jsem vyházet strašně moc oblečení a je mi blbý zase kupovat další, takže my máme takový pravidlo, když si něco kupujeme, tak vždycky něco vyhodíme, jo, takže musí to být jako použitý, aby jsme mohli něco zase koupit. Tohle to teda je spolupráce, tudíž jsem je nemusela kupovat, ale říkám, že tyhle ty rajtky jsem na ně koukala strašně dlouho, líbilo se mi, že je to česká značka, já strašně ráda jako podporuju český značky, to se mi strašně líbí, mě pak jako mrzí, když je to Made in China nebo tak, protože je to škoda a na druhou stranu, že se to většina věcí vyrábí tady, tak je to strašně drahý, lidi to nechtějí kupovat, nechtějí to podporovat, což na druhou stranu je taky škoda, protože pak ty lidi to přestanou dělat a zase má práci ta Čína, že jo. Nedá se nic dělat, no, prostě takhle to tady chodí a většinou, kde ta výroba je levnější, no, tak pak i ty ceny jsou levnější, takže pak nemůžeme očekávat nějakou velkou kvalitu. No. Takže tady ke značce, která se mi moc líbila, je to značka Horse Spirit a samozřejmě už z názvu je cítit spirit, duch, koňský duch. Tady ta značka, mohli jste se všimnout, že určitě na vás někde vyskočila nebo tak, tak si drží nějakou svoji image a ta image je taková, jakože tyhle ty věci můžete vlastně nosit i ke koním, i někam jinam a u toho vlastně vypadat furt jako hezky. Jo, další věc, já strašně mám ráda, když to oblečení je pohodlný. Fakt, jako jak to není pohodlný, tak to letí oknem. Tady ta značka na to dbá. Další věc je,
Nemám ráda trička, který jsou neprodyšný. Kalhoty, které jsou neprodyšný. Prostě jak se mi tam něco potí o 106. Nemám to ráda, nechci to nosit. Jako čím příjemnější materiál, tím větší šance, že to u mě uspěje. Další důležitá věc je kapsa na mobil. Jako já furt nosím takový ty ledvinky. Ale to je neštěstí. Jo. Já to otvírám každý 5 minut. Už to mám pak vyžužlaný, nevím co všechno. Takže kapsa na mobil u rajtek, jo, je strašně důležitá, protože tyhle rajtky, když si chci vzít, tak si musím vzít s nima kapsičku, abych mohla nosit mobil. Což je zase další nevýhoda. No. Další věc, kterou tyhle rajtky samozřejmě splňují, je protiskluz. Jo. Když jezdíte víc koní, nebo jo, chcete se cítit bezpečně, že někam neodletíte, jak já tadyhle s mýma rajtkama, co jsem si koupila. Takže tady ty rajtky, jako skvělý grip, jo, to si přejedete rukou. To je nádherný. Další věc je, jak je to super vystylizovaný. Jo, pak to má takovýhle kapsičky vzadu. Já bych řekla, že to jako nejsou kapsičky, že byste si tam jako něco dávali, ale jenom prostě styl. Pěkný, pěkný. Jo. Není to vysloveně nízký pas. Jo. Jako pro mě úplně dostačující. Já když se ohnu a nevleze mi půlka zadku, budu spokojená. Dále. Když jezdím, nemám ráda, když se vyhrnou nohavice. Jako to... To je velký, jako no-no. Jo, to se, jo, takhle u nějakých zipíků nebo tak, tak to se děje hrozně rychle. Teď tady koukám, že mají strašně zajímavou kapsu. Jo, ještě, že jako to tam strčíte a on to má jako pokličku, že to jako nevyskočí. Koukejte na to. Jo, takže nemusíte se bát, že by vám vyskočil mobil nebo klíčky. Tady ty kapsičky zepředu, ty jsou zase jenom styl, jo, takže jediná funkční kapsička je tady ta na té noze. Na druhé straně žádná není, takže máme jednu kapsičku. Pak tadyhle si můžete dát, že jo, pásek, já pásky jako nenosím. Já čím volnější, tím lepší, protože já když jsem pak někde sevřená, tak mě hned to všechno bolí. A... Takže jako za mě tyhle rajtky úplně 10 z 10. No a jako prémii k těm rajtkám jsem dostala ještě to tričko, strašně jako hezký tričko, stylový, se mi tam trošku pomuchlalo. Já jsem ho teda půjčovala vyzkoušet holčinám, aby si to taky vyzkoušel někdo jiný a řekli mi, jestli jsou spokojený, samozřejmě, že jo, každý chce. A to tady takovýhle odznáček hezký, jako nádhera. Věc, která se mi tady u toho moc líbí, je, že když se ohnu, tak mi tady z toho nic nevyleze. Jo, nemusím se bát, že jako jo, je to strašně fajn, příjemný materiál, strašně lehký, prodyšný. Jo, naprosto paráda. Jejda, jsem se to nadala v obráceně. Takže se ujistíte, že to nadáváte správným směrem. Tohle už je lepší. Jsem zvědavá, jak se v tom bude třeba projevovat pot, to samozřejmě vyzkouším. Hned jsem legíny vzala ke koním a vyzkoušela jejich funkčnost. Musím říct, že jsem byla unešená nejen z barvy, kterou jsem si vybrala, protože jsem chtěla trošku tmavší barvu, ale i z toho, jak ty rajtky ladily k mému sedlu hnědému a dokonce i ke koni, což jsem vůbec nečekala. Přilnavost byla naprosto perfektní a můžete si všimnout, že velikost M byla dobrá volba, že mi krásně všechno sedí, takže jsem se nemusela stresovat nějakým výběrem velikostí, protože kolikrát nevím, jestli jsem S nebo M, ale M-ko sedlo úplně perfektně a to jsem větší člověk. Musím říct, že za mě určitě letní kolekci Horse Spirit doporučuji, užila jsem si to a určitě budu nosit ke koním o 106. A krásně jsou v tom vidět svaly. To nemám z koní, ale když dělám třeba kopita nebo cvičím, abyste si nemysleli, že to mám za hubu. Samozřejmě ještě podám report z ježdění. Ale dnešní video bylo o mých rajtkách. Doufám, že třeba vám bude užitečný, třeba ne. Dejte samozřejmě vědět, jestli takovýhle videa vás zajímají, protože podle toho, když tak udělám nebo ne. Teda ne, že bych měla víc možností dělat videa o mých rajtkách, protože to je vlastně všechno, co mám. Trička na ježdění,
tohle a ještě nějaký na závody. A to je všechno. No, co tady k tomu tričku, co mi připomíná, je tričko na závody. To prostě styl. Musím říct, že značku Horse Spirit určitě doporučuji všem, kteří mají rádi styl a taky pohodlí při ježdění. Myslím si, že s tímhle outfitem budu u našich koní vypadat možná až moc dobře. A nevím, jestli to nebude až moc podezřelý, ale pokud máte nějaký pěkný areálek nebo někam jedete, takže si myslím, že určitě vyniknete. Takže já bych třeba v tomhletom někam vyjela na nějakou akci, ale samozřejmě budu to nosit ke koním, protože přece to nenechám ve skříni, až jednou za rok pojedu na nějakou akci.